Ahoj Viktoriáni. Vždycky bylo super hrát tady na tom stadionu, vždycky tady byla skvělá kulisa, skvělí fanoušci. A já jako hráč a i teď jako asistent trenéra jsem si to neskutečně užíval. Vím, že je to někdy těžký, ale zkuste fandit jenom klukům na hřišti. Fanděte fair play, řekněte ne rasismu, jinak to může dopadnout takhle. Je to jenom na vás.